to work in social work, how can we organize a model of how we might practice? Takže když chceme pracovat v sociální práci, jak tedy budeme organizovat svou praxi? Well, let's look at some ways in which we might find a paradigm, a model for ourselves to use. Tak se teď podívejme na způsoby, jakými můžeme využít tedy paradigmata naší práce. Well, one of the ways in which I think about this is to look at the international definition of social work by the International Federation of Social Workers. Tak možná tím prvním způsobem je, že se můžeme podívat na mezinárodní definici sociální práce, jak ji definovala Mezinárodní federace sociálních pracovníků. This was published for the new millennium in 2000 and has recently been reviewed. They've decided that they're going to stay with still the same definition. Byla tedy definována v roce 2000. V poslední době byla snaha o revizi té definice, nicméně nakonec bylo dosaženo rozhodnutí, že zůstane tak, jak je. There are criticisms of this definition. Jsou kritické hlasy vůči té definici. In fact, there are criticisms of having a definition at all. V podstatě existují dokonce kritiky toho, že je vůbec nějaká definice. But that's a different lecture. I'll put all that on one side. Ale tohle je na jinou přednášku. Tady to máme tady na jednom slajdu. If you look at this definition, it contains, I think, 4 different ways of understanding what social work is about. Takže když se na tu definici podíváme, tak já tam vnímám 4 různé aspekty pohledu na sociální práci. First of all, it tells you that there are objectives of social work, and it sets out 3 different objectives. Za prvé tedy, že sociální práce má nějaké cíle a jsou tu tedy formulovány 3 hlavní cíle. It says, well, the potential objectives are social change, problem solving for individuals, and what I call empowerment. That is, it says something like the liberation of people to enhance well-being. Well, I call that empowerment. Jsou tu tedy 3. První je tedy sociální změna, druhé je řešení problémů jednotlivců a to třetí, co je tedy empowerment, já vnímám jako osvobození lidí od nějakých problémů za účelem jejich dalšího blaha. So if you think about my lady with cancer and her family, what am I trying to do here? Am I trying to create social change? Takže když se teď zaměříme zpátky na ten příklad, který jsme rozebírali před přestávkou, v tom případě té ženy, budu se tedy zaměřovat na sociální změnu. Well, perhaps I'd like to change the immigration rules, and perhaps I'd like to change the housing rules and all sorts of things like that. But really, that is not what this case is about. Mohl bych se možná zaměřit na snahu o změnu imigračních pravidel, legislativy, nějakých zákonů týkající se bydlení a tak dále, ale to asi nebude to nejdůležitější. Problem solving then, is that what it's about? Well, she's certainly got a lot of problems, but the definition says problem solving in human relationships. Does she have problems in human relationships? Ta druhá oblast je řešení problémů. Je to tedy ta správná cesta, nicméně definice říká řešení problémů ve vztazích. A má opravdu problémy v mezilidských vztazích? Well, yes, there's her responsibility for her mother and her daughter with intellectual disabilities, and there's the problem of her children at school. But somehow or other, these are not really about their relationships, although the problem with her husband taking their children back to Africa might be a relationship problem. Ano, ve svém podstatě nese odpovědnost za svou matku, za tu 25letou postiženou dceru, také je zodpovědná za záškolnost svých dětí, ale to vlastně nejsou vztahy. Možná to jediné, co tady je jakoby ten řešení toho vztahu,
plánovaný odchod do návratu do Afriky. So am I trying to liberate them to enhance their well-being? Well, yes, sort of. I'm trying to help them to cope with their mother's illness in various practical ways and in accepting that illness. And I'm trying to free them up through dealing with their friends and their relationships to try and make their future progress better. So perhaps I'm doing mostly that. Nebo zaměřuju se na to posilování, na to osvobozování od těch různých problémů za účelem zvýšení blaha. To se v podstatě ano, protože snažím se vyřešit tu situaci s maminkou, s dcerou, takže se v podstatě asi ano. So you can see something of what I'm doing in this setting out the objectives, but somehow or other the formal statement doesn't help us very much in describing what I'm trying to do overall with this lady and her family. Takže jak vidíte, tak určitá jakoby vazba na ty formální cíle tady je, ale není to přesně definování toho, co vlastně dělám, čím se hodlám zabývat. So, does it help me to look at social work's main intellectual disciplines? And the definition says using human behavior and social systems theories. Takže pomáhá mi to tedy nějak řešit intelektuální disciplíny, sociální práce, lidské chování a sociální systémy. Well, I'm certainly using some knowledge of human behavior. For example, I'm thinking about the young man's sexual development because he's having to physically care for his mother. And I'm thinking about how the daughter with learning disabilities will need to be helped to understand her mother's impending death. Takže do jisté míry ano, protože řeším třeba toho syna a jeho aktuální potřeby, zrovna tak jako řeším potřebu té 25leté dcery připravit se tedy na tu přicházející smrt její matky. I'm not really about changing people's behaviour. I'm mainly concerned with just understanding what's happening to people and responding to it. Ale neměním jejich chování, nebo nesnažím se o jejich změnu. Spíš se je snažím pochopit a na základě toho zjištění nějakým způsobem reagovat. So am I using knowledge of social systems? Well, yes. I'm going to be using my knowledge of the ways of getting money to support the rent that they're paying and housing change and the education welfare system which makes sure that her children go to school. And I'm going to be doing things with the social services department for her mother and for her daughter. Používám nějakým způsobem svou znalost v oblasti sociálních systémů. Ano, protože vím tedy, jak třeba funguje systém sociálních služeb s ohledem třeba na budoucí péči o tu maminku. Mám tedy nějaké znalosti týkající se nějakých těch právních aspektů, týkající se školní docházky a tak dále. Takže tohle všechno ano používám. But somehow or other it doesn't quite capture all the knowledge and ideas that I'm going to be using. Ale nějakým způsobem to v sobě nenese všechnu tu znalost, kterou budu používat. So let's move on to the third item in the definition. Social work intervenes at the point where people interact with their environment. Takže přejdeme k třetímu bodu, kde se tedy říká, že sociální práce intervenuje tam, kde se lidé dostávají do interakce se svým prostředím. Well, this is certainly true. I'm focusing on interaction with the education system and with the healthcare system and the social services system and housing system. But this element of the definition also doesn't really describe the whole range of what I'm doing. Zase dá se říct, že se v podstatě do jisté míry ano. Dostáváme se sem do interakce tedy s nějakým systémem vzdělávání, systém sociálních služeb, zdravotní systém a tak dále. Ale zase to není úplně přesně celé komplexní pojetí, nebo nezahrnuje to úplně všechno. So,
The fourth element of the definition is social work's main value systems, human rights and social justice. Čtvrtý prvek té definice jsou hlavní hodnotové systémy sociální práce, lidská práva a sociální spravedlnost. They're said to be fundamental. Říká se, nebo věří se, že to jsou, tvrdí se o nich, že to jsou ty zásadní. So, what human rights am I concerning myself with? Well, to a successful family life and to people knowing what's happening to their mother and planning their future. Takže jakými lidskými právy se tady zaobírám? Nějakým právem na rodinný život, mít právo vědět o tom, co se děje s maminkou. To give the children choice about where they live, not having to go with their father to Africa. Poskytnout dětem tu volbu, rozhodnout se, kde chtějí žít, možnost neodejít s tatínkem zpátky do Afriky. Perhaps to make it more just the way the social security system deals with their rent payments and their housing. Možná snahou o nějaké zajištění větší spravedlnosti ve způsobě, v systému, jak funguje nájemné a bydlení. So, when you looked at all this, it sort of gives you an idea of the sort of things I might be doing, but it doesn't give you a clear model or a clear picture. It's, people would say to you, well, it's more or less it tells you what social work is about, but it doesn't make it clear what it is. It's not a clear statement like those things that my mother used to cut up her cloth with, or my father used to use to decide how to drill his holes. Somehow or other it's not clear enough to be a real model. Takže ano, do jisté míry dává nám to nějakou představu, ale nelze říct, že by to byl jasný model, jasný vymezený, že by to bylo jasné vyjádření toho, co sociální práce opravdu, čím opravdu je. Není to tak jasné, tak zřetelné, jako třeba v případě těch nákresů, nebo výkresu toho tatínka, inženýra, nebo v případě té maminky, kde měla ty šablony. Čili je to nesrovnatelné, není to tak přesné. So, when you look at knowing about the world and knowing about social work and knowing how to do social work, it tells you something about what social work is about, but it doesn't tell you how to do it. Takže když se vrátíme zpátky k tomu kontrastu, znát něco o sociální práci a vědět, jak dělat sociální práci, tak ta definice nám říká něco o tom, o čem sociální práce je, ale rozhodně nám neříká, jak ji konat. Why is this? Well, one of the reasons is my argument that social work is socially constructive. Proč je tomu tak? Jedním z mých argumentů je, že to je sociální konstrukt. This means that social work is constantly redefined and changed by institutional relationships and the things that go on in our different societies. Sociální práce se neustále proměňuje na základě různých vzájemného působení, různých sporů a tak dále. I have a picture which tries to set this out. Mám tu obrázek, který se to snaží jakým způsobem objasnit. Here's the beginning of it, and what this suggests is that there's a constant process of renegotiation and reforming of social work as social workers practice. Tak tady to je první část toho nákresu, čímž chci naznačit, že sociální práce je neustálým je to proces neustálého jednání, rozhovoru, debat mezi praktiky. So social work in some way is renegotiated all the time within our society. What in what ways? Sociální práce je neustále přehodnocována. A teď jakými způsoby? Nebo v jakých oblastech? Well, in some ways, I think it's everything we are
everything we do and everything we say. Ve své podstatě je to všechno, co děláme, všechno, co říkáme. Jak jednáme. And I think, however, there are particular places in society where this negotiation goes on most. Ve společnosti máme jistá místa, kde tohle je jakoby projednávání nebo řešení probíhá nejvíce. And I call these arenas, that's like a circus ring, where the action takes place and you focus on it. Já je nazývám anglickém tedy arena, jakési kolbiště, kde tady probíhá nějaký zápas. So in part in society, social work is defined by how we are when we deal with members of the public. Takže v jedné oblasti tedy je sociální práce definována pohledem, jak jednáme tedy ve společnosti jako sociální pracovníci. And partly how we are is defined by the expectations in our agency and with our clients. Zásadní jsou tady očekávání tedy ze strany naší organizace a ze strany klientů. Now I work in a hospice, and so mainly social workers in hospices are concerned with the families of people who are patients and who are dying. Já sám pracuji v hospici a v případě tedy klientů v hospici je základní oblastí zájmu tedy rodiny pacientů, kteří jsou nevyléčitelně nemocní. So in the hospice, it will be my medical colleagues, the doctors, and my nursing colleagues, the nurses, who will be concerned particularly with the patient, this lady who is dying of cancer, and making sure her medication is right and she has the right kinds of treatments to keep her going for as long as possible. Takže v mém případě by to tady byl zdravotní personál, lékařští kolegové, lékaři, kteří budou zajišťovat tedy, aby ta pacientka měla náležitou potřebnou medikaci. So although I know a bit about cancer and a bit about the medication she will have, I don't concern myself with that. They expect me to deal with the family problems, so that they don't have to worry about that. Takže já sice vím něco o rakovině a o té medikaci, kterou má, ale neočekávají ode mě, že se tím budu zabývat. Očekávají, že se budu zabývat prací s rodinou. The client, the patient, the lady with cancer, on the other hand, will have perceptions of what social workers do. Klientka na druhé straně bude mít své vlastní představy o tom, co sociální pracovník dělá. Her main view of social workers in England will be that what social workers do is they take your children away into care if you're not being a satisfactory mother. Tak, takový obecný pohled na to, co dělají sociální pracovníci, hovořím o Anglii, tak ten obecný pohled je, že sociální pracovníci, jejich práce spočívá v tom, že berou děti matkám, které se o ně nejsou schopny postarat. And they may also deal with arrangements for care for an older person who is becoming demented or who is frail. Okrajově se možná budou takoví sociální pracovníci v pojetí tedy té veřejnosti snažit tedy o zajištění nějaké péče pro někoho, kdo je v jistém stádiu demence nebo stáří. And that she already knows that the social services help with her daughter with learning disabilities, so she knows that social workers have functions in there as well. A taky ví, že sociální pracovníci nějak mají jakýmsi způsobem nějakou roli tedy v sociálních službách, protože její dcera využívá služeb jednoho sociálního zařízení služeb, takže ví, že tam nějakým způsobem sociální pracovníci fungují. And she's had enough experience of social work and the general perception in society of social work
when she meets me, to expect that if she's got some kind of practical problems, I might be able to sort them out. A má doposud dostatečné množství zkušeností do té míry, že ví, že sociální pracovník nějakým způsobem dokáže reagovat na situaci, pomoci, takže když mě vidí, tak ví, že budeme něco řešit. So how she comes to me and what my agency, my colleagues expect, lead me to be to do the things that I decide to focus on. Takže jak mě ta klientka, ti pracovníci organizace vedou k tomu, co mám dělat. So this is one of the arenas in which we can affect how people see social work. If we pick up particular things that they ask us to deal with and we leave other things, people get a picture of what social work is about. Takže to je tedy to první kolbiště, kde se teď nějak utváří ten způsob, jak nás vidí druzí, jak je vnímá tedy o čem je sociální práce. They talk to their friends and generally people in society get a picture through television, the press, all sorts of different ways, so that they can understand what social work is. Tito lidé tedy předávají informace dál kamarádům, informace získáváme také z médií, z novin, z televize a tohle to všechno působí formování tedy té nějaké představy o tom, co sociální práce je. Another arena in which this definition of social work is created is in the political, social debate about social problems and how you should deal with them. Tak, to druhé kolbiště, v rámci níž tedy se vytváří ta definice sociální práce, je tedy ta druhá, ta politicky sociálně ideologické kolbiště, tedy nějaká ta oblast, kde tady spolu působí tyto tři oblasti. So that, for example, when I first started in social work 40 years ago, nobody much was worried about drug abuse. Takže například, úplně typický příklad, když jsem já začínala v sociální práci, v sociálních službách před 40 lety, tak téměř nikdo se nezabýval otázkou drogové závislosti. But now it's a big social issue, and one of the worries for the teenagers is if they have a disturbed family life, will they start to become drug users, and one will want to prevent that. Zatímco nyní je to velice aktuální problém, vesměs kdykoliv nějaký teenager řeší problém v rámci rodiny, častokrát zde bývá obava, aby nepropadlo tedy drogové závislosti. So general social concerns and political concerns will affect what social workers have to think about. Takže obecné nějaké politické, sociální, ideologické představy nebo problémy budou formovat sociální práci a její podobu. And if we think about this patient's 17-year-old son, there's a lot of unemployment at the moment because of the financial crisis. And so the state will be particularly concerned to make sure that he gets the training and education so that he can get employment in his later life. Takže například ten 17letý syn, když vezmete tento příklad, tak jedním z hlavních nebo jedním z aktuálních problémů společenských je tedy vysoká nezaměstnanost, čímž pádem tedy vlastně zájem toho státu je, aby ten chlapec dosáhl potřebného vzdělání a aby byl tedy uplatnitelný na trhu práce. And he and his mother will be concerned about that, because if he has to stay at home to look after me instead of going to college, will he lose out on employment opportunities in the future? A i ta maminka s tím synem, i oni se tím zabývají, protože je to otázka, bude to, že je teďko s maminkou doma a pečuje o ní, bude to mít, místo toho, aby tedy se někde vzdělával, bude to mít tedy dopad na jeho budoucí fungování. So both of those are current and general social issues which affect how I decide to deal with my work. Takže to jsou všechno ty aktuální problémy, otázky, které tady formují tu sociální práci. There's a further arena in which this debate goes on,
which is about how you actually implement general social philosophies and political decisions. Ta třetí aréna, nebo to třetí kolbiště, je o tom, jak se aplikují obecné sociální filozofie. So in the political and social arena, people think to themselves, yes, it's desirable to have social workers in hospices so that they can deal with the family consequences of someone who is known to be dying. Takže když v té politicky, sociálně-ideologické oblasti tedy je zřejmé, že tedy je žádoucí, aby v hospicech fungovali sociální pracovníci za tím účelem, aby tedy pracovali s rodinou. And we've seen already that the clients who are coming to a hospice and their families and my colleagues make demands and expectations about what the social work will be like. A už jsme si tedy řekli, že moji kolegové v práci i osoby, které přichází do toho hospice, tak všichni přináší svá očekávání toho, o čem vlastně sociální práce je. And so there is this general picture of what social work will be like, but it doesn't tell you how social workers should actually practice with those demands. There is a negotiation between the agency and the professionals about how we do what we're asked to do. Takže jako existuje nějaký popis takové obecné povahy, ale neříká to přesně, jakým způsobem tedy pracovat a jakým způsobem dostat všem těm požadavkům. So if you look at this picture as a whole, there are negotiations going all the time which push social workers in particular directions. Takže když se podíváte na tenhle diagram, tak vidíte, že neustále probíhají jednání, která profesi sociální práce nějakým způsobem posouvají. And our clients and professional colleagues and politics and social expectations all affect that decision and also our own view about what social work is. Všichni kolegové, politická scéna, všechny tyhle aspekty tedy proměňují a očekávání, tedy to všechno ovlivňuje podobu sociální práce. So we may have a view about what social work is. Takže my můžeme mít nějaký pohled na to, co je sociální práce. But other people will have an influence on that. Ale jiní lidé budou to ovlivňovat, budou na to působit. We might like to think about social work like this. I'm changing slides. Možná si můžeme představit sociální práci asi takto. The social worker sits in his office, he gets the phone call, wow, he tears apart his coat. Sociální pracovník sedí ve své kanceláři, někdo mu zavolá a hop! And he becomes super social worker. A stane se super sociální pracovník. Solve all the problems. A vyřeší všechny problémy. That's the image we want to give to people. A to je tedy tak se chceme jevit těm druhým lidem. One for one client, unfortunately, they don't really seem to see it like that. Bohužel to tedy takhle ti ostatní nevidí. These photographs, by the way, come from an American calendar about social work. So there's one for every month. I'm not going to show you them all. Tyto fotografie, jenom podotýkám, jsou z amerického kalendáře sociální práce. Bohužel vám neřekli ukážu. But this is one about social work values. It says social workers celebrate the individuality, the uniqueness of individuals. Ale jsou zde prezentovány tedy nějaké hlavní hodnoty sociální práce. Tady je sociální pracovník oslavuje jedinečnost jednotlivce. There are all these wonderful individuals that we work with. To jsou ti úžasní jedinci, s kterými pracujeme. And we celebrate their individuality and try to work with their individuality. A my prostě oslavujeme jejich jedinečnost a snažíme se s tou jedinečností pracovat.
this picture suggests that it might be a bit of a problem achieving this in our current society. Tento obrázek ukazuje, že to může být docela problém dosáhnout tohoto cíle v naší společnosti. The next one is an idea that social workers sometimes have about themselves, that they are creative, imaginative people who can cope with any kind of situation that they're presented with. Tak ten další je, že sociální pracovníci jsou velmi kreativní, dokáží se popasovat s každou situací a být mimo rámec toho myšlení. We can liberate dogs to drive our cars for us. Pes řídí auto. These pictures, which I had permission by the photographer to reproduce in these lectures by Mike Eakin, won a prize in the presentation of university subjects. Tohle fotografie od Mikea Eakina mám povolení tady tu fotografii použít a vyhrál tato fotografie cenu. So these are ideas which we might contribute to the perception of what social work is. Tak to jsou ty myšlenky nebo představy, kterými můžeme my přispět k tomu pochopení nebo pojetí sociální práce. Wonderful, lovely, fantastic social work. Úžasná, dokonalá, krásná sociální práce. Creative, individual. Kreativní, individuální. But what might other people think? Co si myslí jiní lidé? Well, you may not know, but you can see it on the internet. There's a weekly strip in the Guardian newspaper in England about social workers. Možná nevíte, ale na internetu je každý týden každý týden je nějaký sloupek o sociální práci. And if you go to the Guardian website and look for Claire, Claire in the community, this is, you can see the weekly strip. It's reproduced every week. A je to tady, můžete to najít na webových stránkách Guardian. The BBC also has a radio series about Claire, so you can hear her on the radio too. Claire is a name? Yes, Claire is a name. BBC tady má každotýdenní program o Claire, asi social worker. Sociální pracovnice jména Claire. So this is one of the social workers in Claire, but this is not Claire, this is Megan. To teda není konkrétně Claire, toto je Megan. And it shows you a stereotype of British social workers that many people in society would have. A ukazuje tady nějaký stereotyp, který přežívá tady ve společnosti. She's a local government official, so she wears a suit. Je tedy ve službách, je státní zaměstnankyně, takže má na sobě uniformu. Social work is a bit respectable, so she wears sensible shoes. A protože má působit respektovaně, tak jak vidíte, má vhodnou obuv. And she goes out into the world to try and solve people's problems. A jde do světa ve snaze řešit problémy druhých. But as you can see, she's a little bit ineffectual. She doesn't really quite understand all the problems that she's trying to deal with. Ale jak vidno, nevypadá, že by chápala, co se kolem ní děje, že by byla nějak obrazná. She doesn't see that the dog is peeing on her. Nevidí, že pes není čurán. And she doesn't see that the teenagers are trashing her car. A vůbec už si nevšimla, že tam někdo ničí její auto. But here she is in an area with lots of social problems, and she's there to solve them. Ale je tu připravena řešit všechny ty sociální problémy. Looking at this picture, do you have confidence in this person to solve all your social problems? Když se na tenhle obrázek podíváte, chováte důvěru téhle osobě, že vyřeší vaše problémy? Well, look around you and see how many Megans you have in this room. Podívejte se kolem sebe a řekněte, kolik takových Megan kolem sebe vidíte. Well, no, most of you are like Claire. Claire is very assertive. Get on with it. Většina z vás je spíš podobná Claire, takže jste taková průbojná a plná energie.
But this is a picture that many people have of social work, and it is a political position about social work, that it's ineffectual against major social problems. Ale tohle je bohužel tady ten obrázek, který většina lidí ve společnosti tedy má. Je to jakýsi ten politický postoj, který tu pozici definuje. And it's ineffectual because it deals with individuals and individualizing problems like this, instead of looking at the broad social issues that it should be dealing with. Sorry, I didn't hear that. It's ineffectual, so social workers seen as ineffectual because they deal with individual problems instead of dealing with broad social problems. A sociální práce tady vypadá jako neefektivní, protože se snaží o práci s jednotlivci, čímž pádem jakoby neřeší ty celkové problémy, ty všeobecné, globální. So, one of the things you can see about this discussion about social work construction is that social work is not created by us, by our definitions and by our theories, by our intellectual work. Důležité je tedy pochopit, že ta konstrukce sociální práce není formována našimi představami, našimi postoji a tak dále. It's instead created by all sorts of things that go on in society. Spíš je tvořena, utvářena, formována dalšími oblastmi, aspekty, které jsou kolem nás ve společnosti. So if you look at this table, this comes from my book on modern social work theory. Tak, když se podíváme na tuhle tabulku, ta tabulka je z mé knihy Teorie moderní sociální práce. And what it points out is that social workers deal with two different forms, well, several different forms, but two different forms of knowledge, formal theory and informal theory. A přináší tedy, nebo říká, že sociální pracovníci se tedy potýkají s dvěmi, vlastně vícero, ale tady jakoby dvěmi oblastmi znalostí. Jsou tedy formální teorie a neformální teorie. If we look at the books on social work, this modern social work theory and all the other books, they write it down and they tell you there are really important things about social work and they set out careful explanation of what all those theories are about. Tak když se podíváme na víceméně všechny knihy o teorii sociální práce, tak všichni prostě říkají, že to jsou důležité věci a všichni je nějakým způsobem definují a říkají, co je jejich podstatou. This kind of theory tells you that you base your work on this kind of knowledge and this will tell you how to practice. A říká se tam tedy, že toto jsou teorie, na kterých můžeme založit svou praxi. But we've already seen that social work is socially constructed. So all sorts of formal ideas that you are aware of in society put pressure on you to change those formal approaches to theory, and that is informal theory. Ale už jsme si říkali, že ty sociální práce je tedy sociálně konstruovaná, že tedy působí různé ty aspekty a posouvají ty hodnoty a celý ten význam a definici sociální práce, a to jsou ty neformální teorie. So formal theory is only ever partial because it tells you about what's been written down, but it doesn't tell you about what you know, what Michael Payne called tacit knowledge, hidden knowledge, spoken knowledge. Takže formální teorie jsou pouze částí, nikdy nemůže být kompletní. Protože vždycky tady jsou ty další teorie, které tedy lze odlišit jako skryté. So coming back to my family, formal theory tells me that you have to work over a longer period with someone with learning disabilities because they need a lot of repetition and preparation. Takže příklad, když se vrátíme k té rodině, o které jsme hovořili, tak
tomto případě vím, že osoby s mentálním postižením vyžadují speciální přístup, vyžadují péči, vyžadují opakování něčeho neustále. But it's informal theory which tells me that I have to have a special focus on unemployment, this young man's employment at the moment, because if I don't, he may be in more serious difficulties later on. And that can't be written down because it's too new, it's about the present economic financial crisis. Takže to jsou ty jakoby psané, ty dané. Ale ty neformální teorie říkají například, že se mám zaměřit na problém nezaměstnanosti, na tu otázku zaměstnatelnosti toho mladého chlapce, ale ty nejsou zapsané, protože jsou tak aktuální, tak na krátkodobé nebo časově závislé. Nejsou prostě stabilní, neplatí pořád. Formal theory is applied. So what happens is, the assumption is in formal theory that this written down theory gives you a general model of how to practice. Tak formální teorie je aplikována, či nějakým způsobem dává návod, jak ji uvádět do praxe. Indeed, it gives you a paradigm. Poskytuje paradigma. And from the paradigm you can work out how to practice. A z toho paradigmatu lze vypracovat nějaký postup v praxi. Informal theory works the other way around. A neformální funguje opačným směrem. You know about how things are. Víte, jak se věci mají. And that tells you how you should change the formal theory to respond to how things actually are. Takže víte, jak se věci mají a to mění tedy váš pohled na to, jak byste měli aplikovat ty formální teorie. Abyste správně zareagovali, správně pomohli. So what this tells you is that the formal paradigms or all these alternative models of practice are really not good enough for you to practice with human beings in complex situations. You have to be able to adapt using your informal knowledge. Takže co tím tedy říkáme, že ty formální teorie, ta formální paradigmata nejsou dostačující k tomu, abychom dokázali vhodně reagovat tedy v komplexních situacích. So doing social work is not like my mother making her dresses. You can't just snip the cloth and sew it together according to the pattern. Takže sociální práce prostě není jako když moje maminka vzala ty kousky látky podle vzoru a sešila je. You have to look at the pattern, look at the cloth and work out how you're going to do it. Musíte se podívat na tu předlohu, musíte se podívat na tu látku a nějakým způsobem dospět k názoru nebo k rozhodnutí, jak to uděláte. Now we've already seen this when we were looking at the objectives of social work in the IFSW definition. Můžeme se teď podívat na cíl sociální práce dle definice Mezinárodní asociace sociálních pracovníků. Now I use this definition, these three objectives, to outline a territory for social work, which I see as having three sides of a triangle. Používám tedy definici k tomu, abych vymezil tři oblasti sociální práce, které tři vrcholy. So if we look at the three objectives, you remember one was about problem solving to deal with relationship problems. Takže první ten cíl, když si vzpomenete, bylo teda řešení problémů. One was about empowerment to achieve people's liberation and well-being. Druhé tedy byl empowerment, ta snaha o osvobození lidí pro zvýšení jejich blaha. And one was about social change. A ten třetí cíl byla sociální změna. And we position ourselves as social workers somewhere in this territory. A my jako sociální pracovníci se vymezujeme někde v rámci tohoto teritoria. And we are positioned by our agencies and by our professional colleagues' expectations. Jsme jakým způsobem určováni, usměrňováni očekáváním ze strany kolegů, ze strany pracovníků, ze strany společnosti.
So my colleague doctors and nurses don't expect me to change the world. They expect me to be over here somewhere, solving individual problems and helping people to make their own free decisions. Takže kolegové například neočekávají, že spasí svět, ale že budou spíš v té oblasti toho řešení těch problémů jednotlivců. I have a friend who works in a women's refuge for people who are suffering, women who are suffering from domestic violence. Například mám známého, který pracuje v zařízení pro ženy oběti domácího násilí. Now she is doing some problem solving because the women come to the refuge to be protected from violence by their husbands. Je to tedy žena, takže tato kolegyně nebo kamarádka tedy řeší problémy těch jednotlivých žen, protože tam přicházejí tedy s nějakým problémem. She also tries to empower their personal well-being because she's trying to get them to see that they can take control of the situation and not be ill-treated by their husbands. Snaží se samozřejmě také o jejich osvobození, o ten empowerment, protože se snaží, aby ty ženy prohlédly a pochopily svou situaci a že tedy jsou tedy oběťmi domácího násilí. But she does want to change. One of the important things about their refuge is they want to change the attitude to domestic violence and the way in which women are treated by men, and she wants to change the way in which the police deal with domestic violence. Ale obecně se taky snaží o změnu toho, jak je vnímán ten problém domácího násilí, jak i policie zachází nebo řeší ten problém a jak zasahuje. So in this whole territory, she's much more over to this side of the triangle. Takže ona by v této oblasti, v tom teritoriu, tedy byla více na pravé straně. Now I just want to point out, you asked why are we having this debate about these three different objectives. Možná se ptáte, proč se tady o těch třech cílech sociální práce vůbec bavíme. Well, I suggest to you that they represent well-known political positions in the whole range of political ideas. Možná vám jenom řeknu, že vlastně reprezentují tři politická přesvědčení politické postoje společnosti. So the people who say we should be doing social change and we should be concerned with social systems mainly. Takže ti, kteří říkají, že máme se zaměřit na sociální změnu a zabývat sociálními problémy, they're really coming from a position, a socialist position, which says that we should plan and organise society, and it's social change which is more important than individual work. Většinou jsou tady jakoby z oblasti toho socialistického tábora. Jsou tedy, řekněme, z toho socialistického tábora a zabývají se nebo snaží se prosazovat sociální společenské změny spíše, než se zaobírat individuálními problémy jedinců. Whereas the people who are thinking, well, it's the individuals who count really, individualistic work with solving people's individual problems and family problems, is more of a liberal or neoliberal position. Zatímco osoby, které přistupují k řešení problémů spíš po té individuální stránce, to znamená tvrdí, že se jedná většinou o individuální problémy a maximální problémy rodin, jsou lidé, řekněme, z toho liberálního nebo neoliberálního tábora politického. Whereas the liberation for well-being, empowerment model is more objective, is more about the traditional European social democratic. Zatímco ten cíl týkající se osvobození, zmocnění a osvobození prosazování vlastního blaha, to je vlastně takový klasický problém, nebo takové klasické téma evropské sociální demokracie. So you will sometimes see the debate represented in terms of non-linear paradigms. Takže sice se častokrát můžete setkat s tím, že diskuze probíhá na základě nějakého střetu paradigma. The psychologists will say to you, well, we can have real evidence about people's behaviour and how to change it, and
so it's individual problem solving, which is the only really practical way. Psycholog se na to může dívat tak, že no, potřebujeme mít jenom nějaké důkazy o tom, jak se jedinec chová v určitých situacích. To je všechno, to je jediný problém, který v tom já vidím. On the other hand, it's the sociologists who tell us, well, there's lots of social knowledge and understanding which can help us work with people in society. You have to understand people's culture, you have to understand social relationships and how they work, and power, and things like that. Unless you understand that, you can't work with individuals. Sociolog vám naopak řekne, no, vy musíte vědět, jaké modely, nebo jakým modelům dochází v tom chování jedince, vy musíte mít nějaké povědomí o tom, z čeho vzešel, jaké je jeho sociální pozadí. Jinak nebudete schopni s tím jedincem vůbec pracovat. So it's claimed very often that this debate about social work's objectives is about the knowledge paradigms that social workers need in order to practice. Takže většinou se ta debata tím pádem se skupí jenom na takovou, nebo svrchne jenom na takovou debatu o tom, jaká paradigmata musí sociální pracovník uplatňovat v své praxi. I would argue instead that it's politics. It's about people's political positions about how you deal with society. And the claim that it is a knowledge debate hides claims about what is important politically for this profession. Já na to však říkám, že ta debata má ryze politickou povahu. Že takové tvrzení, že se jedná o nějaký střed ideologický nebo o střed myšlení, je vlastně taková zástěrka, která zastírá to, že se ve skutečnosti odehrává boj politický, že se ve skutečnosti jedná o boj politických myšlenek. Now, in all that I've been talking about here, what I've been saying is that there isn't a general view, one paradigm of social work, which tells you what social work is, because it is always going to be negotiated, constantly changing, constantly adapted between professionals, among professionals finding themselves in this territory, and between professionals, colleagues, and political systems. Co jsem vám chtěl říct, je, že neexistuje nějaké jednotné paradigma pohledu na sociální práci, že celý ten komplex sociální práce se neustále mění, je neustále znovu přeformulováván a hlavně především je to vlastně vždycky takový střed několika postojů, které vymezují práci a postavení toho sociálního pracovníka ve světě. So in relation to a big one system paradigm of social work, I don't think it's there. Čili co se týče, pokud se jedná o nějaké jednotné, veliké, vše zahrnující paradigma sociální práce, já si osobně myslím, že nic takového neexistuje. But what about the other possibility that there are lots of different models which tell you something about how you can organize practice in social work? Máme tady ale ten další postoj, který říká, že existuje několik paralelně existujících alternativ, které hovoří o tom, jak máme od sociální práci organizovat. And this leads us to look at practice theories, which is what my book Modern Social Work Theory is about. To nás přivádí k zaměření se na takzvané teorie praxe, teorie praxí, jimiž se zabývá moje kniha Teorie moderní sociální práce. Now, what these theories are, they consist of some knowledge and intellectual analysis of social situations. And from this, they construct, if you understand a situation like this, you do that. So they say, understand it this way, as a result of understanding it that way, you do this. Ty teorie jsou postaveny na tom, že určitému problému rozumíme jistým způsobem a díky tomu, že tímto způsobem rozumíme, jsme schopni nebo budeme svou činnost realizovat tímhletím a ne jiným způsobem. Now if you look at books about practice theory, you can find books that say there are many practice theories. Pokud se podíváme, nebo pokud se budete probírat knihami, které se věnují těm praktickým teoriím nebo teoriím praxe,
dozvíte se, že existuje spousty teorií praxe. The biggest one that I know is edited by Professor Francis J. Turner, a Canadian professor. To je ta nejznámější, ta největší, kterou já znám, to vydal pan profesor Francis J. Turner, kanadský profesor. And it's called Social Work Treatment. And nazývá se ta sociální práce jako léčba. The current edition, which came out last year, has 35 different social work practice theories. Poslední vydání této publikace uvádí nějakých 45 teorií sociální práce, praxe. 35, pardon. But this is an awful lot of things to understand and to see as competing theory. So most people, including me, group these theories together according to their intellectual sources and their intellectual position. Ale být schopen vnímat nebo podržet si všech 35 teorií a vnímat je v nějakém vlastním, nějakém vzájemném střetu je pro člověka neúnosné. Z tohoto důvodu si mnozí lidé, včetně mě, seskupili těch 35 teorií do několika málo skupin, do méně skupin na základě těch intelektuálních, na základě té intelektuální nebo vědecké základny, ze které ty teorie vycházejí. If you look at these groups of theories, if you group these theories rather than seeing them as all individual, you can see that the groupings have been stable over a long period since the theory wars of the 1970s that we were talking about earlier. Pokud si je tedy seskupíme do těch skupin, do těch méně skupin, tak si všimneme, že ten model toho seskupení už trvá a je platný od nějakých 70. let minulého století. Now they do differentiate, they divide themselves up in various ways and they develop and change, but the areas in which they operate have been broadly stable for some time. Ačkoliv se tedy částečně mění ty teorie, různě se vyvíjejí, to jejich základní, to nosné téma pořád zůstává stejné. To znamená, že se dají neustále udržet pouze 3 větší skupiny, do kterých se dají seskupit. And I argue that you can group the groups into 3 main sections which are similar to the IFSW professional objectives. A já tvrdím, že těchto 35 víc teorií se dá seskupit do 3 základních větších skupin, které vlastně vycházejí z těch cílů nebo úkolů sociální práce, tak jak byla definována Mezinárodní federací sociálních pracovníků. There are 2 groups which don't quite fit and they sit between the main IFSW. Existují tedy přesto dvě skupiny, které se tak nedají úspěšně zařadit do ani jedné z těch 3 větších skupin, které prostě nesedí jako na definici, nezapadají. So what I would say about practice theories now is that they are not completely separate competing paradigms. Co bych však o nich řekl, těchto teoriích praxe, je, že to nejsou samostatné, vzájemně mezi sebou bojující paradigmata. What they are is groupings of ideas which all make a contribution to the central idea of what social work is about. Řekl bych, že jsou to vlastně takové konglomeráty, taková seskupení různých ideí, které dohromady vytvářejí jedno velké které vytvářejí nebo přispívají té jedné veliké ideji sociální práce, nebo toho, o čem sociální práce je. So groups of practice theory are a contribution to an eclectic practice. Jsou to vlastně takové, je to vlastně eklektická praxe. And the research shows that most social workers see themselves as using ideas collected from a lot of places. So most social workers see themselves as being eclectic
rather than pursuing just one model of practice. A konec konců i pohled z praxe je, že většina sociálních pracovníků sama sebe vnímá jako takové eklektiky, to znamená lidi, kteří si spíš vypíchávají nebo vyžďobávají myšlenky z různých škol, z různých teorií, aniž by nějak tvrdě prosazovali jednu jedinou linii, jednu jedinou školu. Now there are objections to this way of seeing models of practice because the view is that you can't understand each model sufficiently well realistically to be able to practice it alongside all the other models of practice. You can't understand all the models sufficiently well to select. Existuje totiž taková námitka, že zkrátka nemůžete, nebo nejsme schopni pojmout všechny ty různé teorie a uplatňovat je v praxi. Je to zkrátka na lidské síly. But if you connect them with the IFSW objectives, what you get for these models of theory is that they are metaphors for positions in this map of practice. So if you look at this triangle, the theories that you select from position you in different places in this territory. Pokud si však ty modely teorií dáme do vztahu k těm třem cílům, jak je definovalo i Mezinárodní federace sociálních pracovníků, tak vlastně zjistíme, že se zase dostáváme zpátky k tomu trojúhelníku, který jsme tady měli. So this is the current list that I use in modern social work theory. Tohle je teda aktuální seznam teorií, které já sám uvádím ve své knize Teorie moderní sociální práce. This may not be quite familiar to you, and the reason for this is that I'm rewriting modern social work theory at the moment. Možná vám tato tabulka není nějak známa, nejspíš to bude kvůli tomu, že já sám tu svoji publikaci neustále přepisuji, přepracovávám. So this is from the new edition, which will come out next year. Tohle, co vám teďka prezentuji, je aktuální podoba, která nicméně vyjde tiskem až příští rok. But most of these you will probably recognize from the previous editions. Ovšem, některé z nich snad si budete pamatovat z předchozích vydání. So let's just run through the list. Tak si ten seznam projdeme. You have psychodynamic theory, first of all, the traditional psychoanalytic theory of social work. Máme tady psychodynamický nebo klasický psychoanalytický přístup k sociální práci. You have crisis and task-centered work. Krizové intervence a úkolově orientovaný přístup. You have cognitive behavioral practice. Máme kognitivně behaviorální. And you have systems and ecological work. Máme systemický ekologický přístup. Now all these are clearly in the arena of problem solving work in welfare state, solving people's problems in a practical way. Všechny tyto 4 zmíněné přístupy patří do toho kolbiště řešení problémů, do té arény, v níž se řeší problémy. Just to jump over one for a minute, then the next group are strengths, solution-focused and narrative practice, which is very strongly developing at the moment, so there's a new words for you. Jednu přeskočíme, dostaneme se k té teorii silných stránek přístupu na řešení orientovaný, přístup orientovaný na řešení a ten narrativní přístup, který poslední dobou zaznamenává značný rozvoj. And humanistic, existential and spiritual practice. A pak přístup k praxi humanistický, existenciální a duchovní. These are more about liberating people in their well-being. Týkají se tedy, pojednávají nejvíc o tom osvobozování lidí za účelem dosažení vlastního blaha. So that's the empowerment group. To je vlastně ta skupina, kterou jsem tehdy zahrnul na jednom z těch předchozích slajdů, do toho empowerment, do toho vrcholu zmocňování. Now leading over the next one, the final 3 are social change theories, critical theory, feminist theory, anti-discrimination, cultural sensitivity. Pak tady máme třetí velkou skupinu, které přecházíme, to je skupina zaobírající se sociální změnou,
Mezi ně patří kritická teorie, feministická teorie, antidiskriminační, antiopresivní, chcete-li, přístup, pak kulturní citlivost. Now, these theories are more about how you deal with major social issues in society as they affect people, rather than dealing with the people and their problems. Tyto teorie se týkají spíše celostních, celospolečenských problémů, jako zaobírají se změnou společnosti, nikoli jedince. Now, the ones I jumped over are the ones that have a little bit of two things in them. So, if you look at the empowerment and advocacy one, this one here, that has a bit of personal liberation and a bit of social change in it. Teď jsem přeskočil jednu, jestli jste si všimli, ten sociální rozvoj, sociální pedagogika. Empowerment, zmocňování a advokacie. And if you jump up again to social development and social pedagogy. A ještě jeden jsem přeskočil úplně na začátku, když jsem přecházel mezi dvěma velkými skupinami, a to je konkrétně sociální rozvoj a sociální pedagogika. That has both elements of problem solving and liberation. Čili obě tyto přeskočené skupiny teorií v sobě zahrnují jak předchozí, tak tu po nich následující. To znamená, sociální rozvoj a sociální pedagogika má v sobě prvky řešení problému i prvky empowermentu, zatímco ten empowerment a advokacie ta má v sobě nese prvky empowermentu i sociální změny. So connections with the IFSW objectives, but some clearly separable models of practice. Máme tu je tu jednak návaznost na ty cíle definované Mezinárodní federací a jednak snadno oddělitelné, rozpoznatelné jednotlivé skupiny teorií. And they're clearly separable because they each have a major concept in them, which is an important contribution to the idea of social work and totality. Proč jsou tak snadno rozdělitelné? Je, že každá z nich v sobě nese určitý koncept nebo pojetí, které přispívá k celkové myšlence nebo k celkové ideji sociální práce. So, just to give you a few examples of those major contributions, the psychodynamic theory emphasizes people's internal feelings and conflicts and emotions. Abych uvedl nějaké příklady, jak přispívají jednotlivé skupiny teorií k celkové ideji sociální práce. Máme tady ten psychodynamický přístup, který jehož hlavní přínos spočívá v tom, že se zaměřuje na vnitřní pocity a konflikty jedince. Cognitive behavioral theory, on the other hand, is still psychological, but it doesn't concern internal feelings and emotions, but external behavior. Kognitivně behaviorální přístup je psychologický, ale nemá v sobě tu spirituální notu, naopak je spíše racionální, nebo koncentruje se na ten racionální přístup a řízení chování člověka. Strength solution and narrative practice focuses on positive experiences, positive thinking and internal strengths so that you can build positively in your life for the future. Ten přístup zaměřující se na silné stránky a řešení a narrativní přístup, ten zase akcentuje pozitivní uvažování, vnitřní síly člověka. And you can go on to all the others to identify their particular contribution. A sami si pak můžete projít ty zbývající teorie. Jsou tam vždycky uvedeny v tom třetím sloupečku přínos té celkové myšlence sociální práce. It's set out very briefly here, and I encourage you to buy the book next year when it comes out, so that you can look at it in detail. To je jenom taková drobná ochutnávka, že bych velice rád, kdybyste si příští rok zakoupili knihu, která má být, abyste se se všemi problémy a tématy seznámili hlouběji. Každý akademiků si tuto knížku chce koupit. Každý akademik chce, aby si lidi jeho knihu kupovali. So, what I would like to suggest to you is that you can look at a complex case situation by looking at the different ways in which these theories contribute to your understanding of what you should do.
chci po vás, abyste se na sebe, na své postavení v té sociální práci podívali jako na takovou případovou studii a vlastně jako vždycky optikou těch jednotlivých teorií si zjistili, co vlastně, jak má vlastně sociální práce vypadat. So let's turn back to our lady with cancer. Vraťme se tady zpátky k té paní s rakovinou. Well, you'll remember that the first focus that I had was on her rent and financial problems. Jestli si ještě vzpomenete, já jsem se nejprve zaměřil na ty její problémy s nájmem a vůbec na její finanční problémy. Well, one of my colleagues specializes in dealing with people's financial problems, and she looked at this lady's history of rent payments. Můj kolega, který se zabývá těmi finančními problémy klientů po nejvíce, si teda probral tu její historii, ty její finance. And she found that the family had not been claiming since the divorce the right social security payments for rent payments. She got the arrears, and as a result of this, all the rent arrears were removed, and in fact she got an additional payment which she hadn't expected. A zjistila, to byla to kolegyně, že ta rodina, nebo ta paní s těma dětma si nezažádala o příspěvky, na které měla právo, příspěvky na bydlení. Díky tomu se teda dostala do skurzu s placením nájmu a k tomu se ještě přičetly úroky. Well, we did this in 2 weeks. It's the Superman social worker. You tear and you solve the financial problems at once. No a my jsme ty problémy pak vyřešili během 2 týdnů. Roztrhli jsme si ty naše košile, stali se nás Supermani a všechno jsme během 2 týdnů vyřešili. So then I started looking at the daughter with learning disabilities. Pak jsem se tedy zaměřil na tu její 25letou dceru s mentálním postižením. And what I discovered was that her social services carers had decided that because she had learning disabilities, she would not be able to cope with the fact that her mother was dying, so they refused to tell her. Zjistil jsem, že ti sociální pracovníci, kteří jí poskytovali péči, věděli, že má mentální postižení a jelikož její maminka byla nevylečitelně nemocná, tak se tady rozhodli, že protože je to tak těžké člověka s mentálním postižením na nějakou takovouhle náhlou situaci připravit, se rozhodli o tom vůbec neříkat. Now my informal theory of this is that this is very common behaviour. Because if you have someone who is a child or has learning disabilities, people want to protect them from bad things, so they don't tell them. Ta moje neformální teorie, nebo to, co jsem si osvojil díky neformální teorii, mě říká, že je to dosti běžné. Pokud máme dítě nebo člověka s mentálním postižením, snažíme se ho vždycky chránit před špatnými zprávami. But you have to look to the future. In fact, her mother was going to die soon, and so she needed to be prepared for it. Ale je nutné se přeci zaměřit na budoucnost, podívat se na ten problém i z té perspektivy budoucnosti. Její maminka zanedlouho zemře a ona se prostě na tuto situaci musí připravit, ať chce nebo ne. People think, I won't tell the children just yet, I won't tell someone with learning disabilities just yet. And it makes it worse for them because they think you've been lying to them or refusing to tell them the truth when they should be involved. Jak jsem tedy řekl, je dosti běžné, že člověk, který se stará buď o dítě nebo o někoho s mentálním postižením, mu takovéhle nepříjemné zprávy nechce říkat. No tak teď mu to ještě neřeknu, no, nechá to nějak vyhnít, ale nakonec ten problém vypadá tak, že on se zdvojnásobí kvůli tomu, že si ten klient vlastně uvědomí, že mu celou dobu lhal nebo že mu něco zastíral. Strengths-based theory tells you that you can't just assume that you're going to tell someone. You have to get them ready so that they can use the strengths that they have in order to cope with the news that you're going to give them. Ale teorie zaměřující se na silné stránky lidské osobnosti vám naopak radí, že správný přístup je připravit někoho
na nějakou dříve nečekanou situaci. Aby zkrátka byl schopný aktivovat všechny svoje síly a s tou nastalou situací se pozvat. And you have to be alongside the people to deal with what most people find is a very difficult thing to do. A máte být připraveni na to lidi doprovázet, klienty doprovázet v takto složité situaci, aby byli schopni se s tím porovat. Now there is research which tells you how to tell people bad news like your mother's going to die. Existuje výzkum, který vám dává konkrétní rady, jak lidem sdělovat nějaké nepříjemné zprávy. Například, že jim v brzku zemře mamka. That's the formal knowledge. But the informal knowledge is, I've done this a lot of times, so I'm confident that I can cope with the consequences of telling someone this kind of news. To je ta formální stránka, to je ta formální znalost, čili existuje výzkum, který vám může tyhle ty rady dát. A neformální stránka, ta neformální teorie, kterou mám, řekněme, osvojenou díky své praxi, je, že vím, jak mám tyhle ty zprávy sdělovat a vím, co mám dělat s tím konkrétním jedincem ve chvíli, kdy mu takovouhle a poté, co mu takovouhle zprávu sdělím. So strengths theory again tells you, don't just concentrate on one person, concentrate on everybody in the situation. A ta teorie těch silných stránek vám radí, nekoncentrujte se jenom na jednu osobu, ale koncentrujte se na všechny osoby, kterých se to zpráva týká. That's because people's relationships are strengths to each other. Protože mezilidské vztahy jsou vlastně takovou silou nebo takovou mocností, která lidi vzájemně pojí. So what I persuaded the mother to do was to see her 25-year-old daughter for an hour every week to construct a memory box. Co jsem udělal, té mamince jsem tady poradil, aby se snažila pravidelně, jednou za týden, stýkat se svojí 25letou dcerou, s tou mentálně postiženou, aby v ní vytvořila jakousi takovou černou skřínku. And a memory box is about this size, a shoebox. Aby spolu vytvořili nějakou takovou pamětní skřínku nebo skřínku vzpomínek. And in the box you put things which will remind you of your relationship. A v této skřínce, do této skřínky se budou vkládat všechny předměty, které vás v budoucnu, které se v budoucnu budou upomínat na jejich vzájemný vztah. Now, my wife and I, we have memory boxes for all our children. My například s manželkou máme takovouhle skřínku vzpomínek, bedničku vzpomínek pro všechny naše, uchovanou pro všechny naše děti. So for our daughter, for example, her memory box contains letters home for the first time she was away from home. Například pro naši dcerku ta skřínka obsahuje všechny dopisy, které nám psala, když byla poprvé někde z domu, jako další dobu. And the box contains the letters, and it contains a little explanation which says these are the letters that you sent us, age 11, the first time you were away from home. A v té knížce máme tedy konkrétně ten dopis a k němu takový přípisek, takovou vysvětlivku. Tenhle ten dopis si nám zaslala, když si byla v 11 prvně na nějakou další dobu z domu. And there are similar objects for all our children in their own memory boxes. A ostatní děti mají takové podobné, zcela specifické, jako čistě pro ně jako, důležité a vzácné předměty. Now our daughter, who is 31 and a social worker herself, she loves her memory box. Every time she visits us, she gets it out and has a look through it. Čili naše 31letá dcera, která je sama sociální pracovnicí, tu skřínku vzpomínek miluje. Pokaždé, když je u nás na návštěvě, tak si ji vytáhne a prochází si těma předmětama, které jsou. And she's talked to us about all the objects in it. A povídá nám o všech těch předmětech, které v ní má. Our son, he knows it's there, but he's not bothered. Náš syn naopak ví, že nějakou takovou skřínku někde má, ale on se o ní nezajímá. But when we die, they will both have their little box of memories.
ale až jednou zemřeme, tak budou sledovat takovou skřínku vzpomínek, díky níž si na nás. So I explained this to my patient, my client with cancer, and said, find a box, find some things that you've done that will remind your daughter of things that you've done together, places you've been, photographs, little books, something like that, and sit there and talk the contents of the box through with her. Čili konkrétně jsem pak poradil té paní s rakovinou. Najděte si někde nějakou krabici, skřínku, co chcete, a vložte do ní všechny ty předměty, které vaší dcerce budou vás navždy připomínat. Jo? Zkrátka dávajte tam třeba fotky, třeba z míst, kde jste spolu byli, knížečky, které jste třeba spolu četli, všechny takovéhle upomínky na minulost, čili na vás jako na maminku. A probírejte s ní všechno, co do té krabičky, do té skřínky dáváte. This is a very practical way of getting someone to sit down with someone and talk about their lives, but not having to have an full emotional discussion, but to do it in a very practical way. Je to takový šikovný způsob, jak přimět v tomhle případě třeba dva lidi, aby si spolu sedli a hovořili o životě. Jo? Jako žádné emotivní nebo nějaké afektované rozhovory nebo nějaká extempore, ale jednoduše rozhovor dvou lidí nad svým životem. So this young woman with learning disabilities, it allowed her to do some work every week, thinking about the fact that her mother was going to die and understanding that better. Pro tu 25letou dívku s mentálním postižením to byla vlastně taková příležitost, jak si každý týden navyknout na to, že její maminka v brzku zemře. A jak se pak s tou situací vypořádat. And it allowed her to build a new and quite close relationship with her mother through doing this work on their memories together. Zároveň s tím jakoby znovu vybudovat, posílit ten vztah, který ke své mamince má. Well, so that dealt with that issue. What about the children who were not going to school? A to tedy je vše k té 25leté dceři s mentálním postižením. A pak tady máme ty děti, tři, řekněme, záškoláky, kteří nechodili do školy, zůstávali s maminkou doma. Well, there were three children. They were not going to school partly to be with their mother, but mainly because they were frightened of what was going to happen in the long term. Was their father going to take them back away? Jak už jsem řekl, ty nechodili do školy, z části tedy proto, aby byli s maminkou, a z části proto, že se báli, co se stane v budoucnu, v takovém dlouhodobější perspektivě, jestli si otec bude chtít opravdu vzít sebou do Afriky. Now, if you were married, you would talk to the father with you about a problem like that. The children are worried that you're going to do this. Perhaps we should think this through together. Když jste ženatí, tak můžete se svým partnerem o čem hovořit, ale děti jsou trochu jiném postavení, že se vždycky můžou takových témat bát, nebo takových témat do diskuzí bát. But they just went through a very unpleasant divorce, and she couldn't talk to her husband. She wasn't able to talk to her husband. Všem, oni měli za sebou tu zkušenost, velice nedávnou zkušenost rozvodu, navíc ta matka nebyla vůbec schopná s tím svým manželem bývalým hovořit. So that's up to me again. I have to go and sort that out. And so you're talking here very much about psychodynamic and crisis work. I really have to negotiate with him to get him to start talking about how he's going to deal with his children and behaving appropriately towards them. Pak to tedy zase ten problém spadl na mě, kdo pohovoří s manželem, protože jsem to byl já, kde se při této práci jsem musel naopak uplatňovat ten psychodynamický přístup a ten přístup krizové intervence, hovořit s manželem a nějak ho přimět k tomu, aby uvažoval nad tím, jak se má správně chovat ke svým dětem, bývalé manželky. So what about the 17-year-old with his, who's doing physical caring for his mother and causing me a bit of worry about his sexual development and his emotional employment problems?
A tady máme ještě toho 17letého chlapce, který se staral o svoji maminku. Tam jsem měl veliké obavy o jeho sexuální vývoj a vůbec jako emocionální vývoj. Well, one of the things about being a teenager is that teenagers very often have girlfriends, and it turned out that he had a girlfriend. U teenagerů je zcela běžné, že mají děvče, chlapce. A i tady tenhle ten chlapec, jak jsem zjistil, děvče má. I think girlfriends are wonderful things for teenage boys. Já myslím, že takové dívku, to je úžasná věc pro chlapce v jeho věku. Now, he'd been seeing the girlfriend as really rather separate from all of this. He went out with her, and what he did at home, that was about his personal life with his mother. Ale ten vztah k ní striktně odděloval od toho, co dělá doma. No, pochodili spolu ven, na rande, ale pořád ta dívka vůbec nevěděla o tom, nebo byla jako oddělená od toho, separovali od toho, co dělá doma. Well, young men, you have to get them to deal better with their relationships. So all I suggested he did was talk this through with his girlfriend. U mladých mužů je to vždycky trochu těžší hovořit o vztazích, ale přesto jsem ho tady přiměl k tomu, aby ovšem se svou dívkou pohovořil. It's not that she was going to do any physical caring for his mother, he wanted to do that, but by being able to talk with her about it, he was able to talk about some of his experience with her. So he had someone else to support him in doing that. Nechtěl jsem po něm, ani on sám, aby mu nějak fyzicky s tou maminkou pomáhala. Ta jediná věc byla, aby s ní pohovořil o všech těch zkušenostech, těch zážitcích, které teda má s tou péčí o maminku. What about all the other problems? Well, I never managed to change the immigration policy of the government. I'm afraid they're very strong on that. A tady máme ještě ten jeden problém, to je ten problém s imigračními úřady, tak tam se přiznávám, že jsem teda selhal, protože tohle by se jednoduše nezvládl změnit, to bylo na síly. I never got her sister over from Africa to help care for her. Nepodařilo se mi přivést její sestru z Afriky do Británie. But I did manage to change the husband's attitude to how you would look after the children in the future. He decided he needed to stay in England to look after them. Nicméně podařilo se mi změnit postoj otce ke svým dětem, jak se k ním bude chovat v budoucnu. Dokonce jsem mu tedy přiměl k tomu, že si teda rozmyslel ten svůj návrat do Afriky, že si teda rozhodl v Británii zůstat a starat se o děti v Británii. And I never managed to get her a new and bigger house either, because she died actually more rapidly than we expected. But I managed also to get the social services to sort out the care of her mother. Ale nepodařilo se mi teda sehnat pro ní větší bydlení, protože už paní zemřela poněkud dřív, než jsme si mysleli. Přesto se mi podařilo vyřešit ty problémy týkající se péče o její mami. That's using systems theory, a lot of stuff about how to connect with agencies and organizations. To je ten systemický přístup, ekologický přístup, kdy vím, co jaká prostředí nebo jaké oblasti mám pospojovat a jak je řešit. So, how do I sum all this up? Well, what I've argued is that we ought not to be worrying too much about paradigms of social work as a total model of how social work is. Na závěr, takové zhrnutí. Tvrdím, že nepotřebujeme uvažovat nad paradigmatem jako nad takovým všezahrnujícím modelem sociální práce. I've argued that I think there is value in looking at these separate models of practice, because they help us to define what we have to do when we're dealing with complex situations. Dále tvrdím, že je přesto důležité a potřebné, užitečné zabývat se jednotlivými modely praxe, protože oni nám napomáhají řešit ty jednotlivé výseky z toho komplexního problému, z toho komplexu problémů. And I've suggested we need these because social work is a social construction that's constantly being reformed, changed, and changing its nature. So this gives us clarity in that situation. A tyto modely nám vlastně usnadňují přístup k sociální práci, protože, jak tvrdíme, sociální práce sociálním konstruktem, který podléhá neustálým změnám, je neustále předefinováván a přemodelováván a dochází k projednávání sociální práce
společnosti. I think the idea that paradigms allow us to think about a wide variety of alternative models of practice is useful, but the politics of paradigms, that this is completely changing social work, I don't think we need to worry about that. A na závěr tedy tvrdím, že paradigma, které nám umožňuje zapojovat různé modely teorií do řešení problémů, je rozhodně užitečné. Ovšem paradigma pojímané jako politikům je něco, co sociální práce nepotřebuje a co sociální práci deformuje. I think that debate about paradigms is a politics of social work that for practical purposes we can put aside. A paradigma jako politikům, které bere sociální práci jako politikum, je něco, co můžeme jednoduše odložit, eliminovat, co vůbec nemusíme brát potaz nebo do diskuse. Two more slides too, okay? Ještě tady mám 2 slajdy. If you want to get in touch with me, I write regular blogs, and these are 3 of them. Pokud se chcete se mnou kontaktovat, být se mnou ve spojení, píšu 2 blogy, 3 blogy. This is my blog on palliative care and end-of-life care. Úplně nahoře je můj blog o paliativní péči. This is my blog on personal development. Uprostřed je můj blog o osobním rozvoji. If you sign up to this blog, every day you get a picture and a question about your personal feelings about your life and your relationship. Pokud se přihlásíte na ten, zaregistrujete na tom prostředním blogu, každý týden vám bude chodit obrázek a úkol, díky na který musíte odpovědět, nebo na který odpovíte, který se zaměřuje na to, který se ptá po vašich, tom, jak se cítíte. This one is about the personal experience of retiring and growing old in current society, the social policy of services for older people, and social work for older people. Třetí blok se zabývá mojimi osobními zkušenostmi se stářím, se stárnutím a o tom, jak se sociální systém věnuje seniorům. It's called Grey Apple, grey, I'm going grey, and our societies are going grey because we have increasing populations of older people. Jmenuje se Grey Apple, sivák, protože jak sami vidíte, tak mé vlasy šednou, ale i naše celá společnost šedne, protože jednoduše stárne.